Filmová série Fantastická zvířata měla fanouškům světa čar a kouzel přinést to, na co dlouhou dobu čekali. Návrat do světa magie. Ten jim kromě nějakých drobných mobilních a počítačových her po dlouhé roky nebyl vlastně žádným způsobem umožněn. To se změnilo v roce 2016, kdy do kin poprvé dorazily Fantastická zvířata. Jak ale jistě sami víte, zas takovou díru do světa neudělali a jejich hodnocení není zdaleka tak pozitivní, jako tomu bylo u původních Harry Potter filmů. Právě proto jsem se v tomto videu rozhodl dát můj pohled na sérii Fantastických zvířat, logicky ten pohled bude poměrně kritický, a říct, proč si myslím, že série Fantastická zvířata neuspěla a proč se vlastně nedočkáme dvou zbývajících pokračování, která byla slíbena, ale pravděpodobně je už nikdy neuvidíme. Nadějný začátek, beznadějné pokračování. Co vás napadne, když si přečtete název filmu Fantastická zvířata a kde je najít? No, že děj se bude točit kolem kouzelných tvorů, jejich milovníka Mloka Scamandera a že se seznámíme s exotickými místy světa čar a kouzel. A abych této sérii úplně nekřivdil, v prvním díle se to do jisté míry děje. Jsme v USA, pravda ne až taková exotika, ale přeci jen je to změna oproti klasické Anglii, i když se do ní příběh občas vrátí, pořád máme místo, které jsme dosud ve světě čar a kouzel neprozkoumali. A rozhodně ty flashbacky na bradavice nějakým způsobem tomuhle filmu nechci zazlívat, protože vlastně diváka mohli chytit za srdce. A jo, zrovna tyto momenty si z prvního dílu docela dobře pamatuju. Jenže poté, co se děj rozběhne, začínáme zjišťovat, že Mlok Scamander, který má být vlastně hlavní hrdina příběhu, se nám stává jen takovým prostředníkem boje mezi Brumbálem a Grindelwaldem. To se rozvine ve druhém díle a naplno potvrdí v díle třetím. Název série pak prostě jednoduše čím dál méně koresponduje s tím, co se ve filmu děje. O Fantastická zvířata už zdaleka nejde. Ano, samozřejmě i ve druhém a třetím díle najdeme scény, které jsou super a obsahují právě ty zmíněná Fantastická zvířata a kouzelné tvory, a většina těch scén je opravdu povedených. Například ze třetího dílu si vlastně nejlépe pamatuju tu, jak se Mlok vypravuje do vězení, kde jedna obrovská potvůrka žere vězně, nebo je přinejmenším vraždí, ale to hlavní, čemu se děj věnuje a kam víceméně všechny akce postav směřují, je souboj Grindelwalda a Brumbála. Upřímně vlastně nechápu, proč to nemohlo mít samostatný film a Mlokova dobrodružství třeba 2-3 pokračování zaměřená na něco úplně jiného. Přitom jsem se já jako divák nejvíc těšil na Mlokovy exkurze po celém světě. Vždyť v jeho učebnici, kterou si mimochodem můžete koupit i v české verzi, máme popsáno spoustu zajímavých kouzelných tvorů, které ve filmu buď neuvidíme vůbec, nebo se tam prostě mihnou na pár vteřin. A vlastně se o nich vůbec nic nedozvíme. Když nedodržovat předlohu, tak pořádně. Že jsou v Harry Potterovi plothouly, rozhodně nebudu zastírat. Ono to ani moc dobře nejde. J.K. Rowlingová prostě nedokázala být úplně konzistentní, často se snažila opravit nějakou věc, kterou v minulosti vymyslela, a následně ji přestala do příběhu zapadat, nebo narušovala nějakou rovinu, kterou potřebovala vyjasnit, aby děj mohl zpět tam, kam ona chtěla. V původním příběhu to jsou ale čtenáři často schopni odpustit. A vlastně jsou to schopni odpouštět i filmu, protože tak nějak chápou, že ten posun v tom ději se občas musí trochu upravit, protože v knize je spousta času vysvětlit ty okolnosti, ale ve filmu na to máte jenom pár vteřin. Bohužel autorka při tvorbě filmu a potvrzování nového scénáře na ty své vlastní nápady úplně nemyslela. Že věk profesorky McGonagallové úplně nesedí s tím, co uvádí v původních knihách, že se Brumbál najednou zjeví jako učitel obrany proti černé magii, přestože víme, že několikrát v původním příběhu řekl, anebo nám bylo řečeno, že vyučoval přeměňování, to vem čert. Co mě osobně ale třeba hrozně vadilo, bylo to, že ve třetím pokračování Fantastických zvířat Albus Brumbál ukáže všem přítomným komnatu nejvyšší potřeby, o které ale vlastně vůbec neví, a na tom stojí zápletka 5., 6. i 7. dílu. Ředitel školy o komnatě nejvyšší potřeby totiž vůbec nevěděl do doby, kdy využila Brumbálova armáda. Už vůbec netušil, že může nabídnout i jakousi obrovskou místnost podobě skladiště, kde právě Voldemort ukryl Vitál. A tohle nám film najednou z ničeho nic úplně rozbije, a vlastně úplně bezdůvodně, protože to, co se stalo v komnatě nejvyšší potřeby, se klidně vlastně mohlo stát třeba v ředitelně. A já vím, že tohle je filmový scénář a jako jsem říkal u minulých filmů, tak tam prostě změny byly. Ale tady chybí ta knižní předloha, která by tady tyto úplné hlouposti vlastně měla vysvětlit. Stejně tak se mi absolutně nelíbí ta nová verze Naginy, protože já si prostě nepřipouštím, že když Rowlingová psala 4. díl a dál, že se vůbec domnívala, že Naginy původně byla žena. Já si vlastně ani nejsem jistý, jestli Rowlingová vůbec zamýšlela to, že Naginy už v té hadí formě v původních knihách byla žena. Ano, mluví se tam o dojení hada,
Jak mi bylo ale vysvětleno pod jiným videem, tak jde o odebírání jedu, který můžeme samozřejmě odebrat i samcům. A vlastně ta její nová varianta, nazývaná Maledictus, pokud se nepletu, přichází prostě out of nowhere a pro ten děj je vlastně úplně nepodstatná a je to jenom snaha dovysvětlit něco, co vlastně do toho starého příběhu jako vůbec nějak nezapadá, nic mu nepřidává a možná, že by se to potom v těch dalších dvou pokračování nějak rozvinulo, ale že by to mělo potenciál něco změnit, přidat a rozšířit ten původní děj, to mi tak vlastně vůbec nepřijde. Mohl bych pokračovat dál s takovými momenty, které mi osobně vadí. A já věřím, že bude zajímavější se vás zeptat, abyste mi něco takového napsali do komentářů. Protože mám takový pocit, že opravdový fanoušek Harryho Pottera si najde hned několik dalších věcí, které ve Fantastických zvířatech vůbec nedávají smysl oproti původní předloze, která už tak nabízí spoustu chyb. Mudla je nejlepší postava kouzelnického světa. Nový film samozřejmě přináší nové postavy. Pro mě jsou ale v drtivé většině absolutně zapomenutelné. Ano, hlavní protagonista Mlok Scamander je celkem povedený. Ani nová verze Brumbála mi nijak nevadila a Grindelwald v podání Deppa byl vyloženě dobrý. Je však obrovský paradox, že v příběhu, který se odehrává v kouzelnickém světě, je ten, kdo neumí čarovat vlastně tou nejlepší postavou. Neříkám, že to tak musí cítit všichni, ale Jacob Kowalski, který se v tomhletom příběhu objeví poprvé, tělesňuje to, co každý pořádný film nebo kniha potřebuje mít. Postavu, kterou si většina lidí prostě oblíbí. Je vtipný, zároveň má srdce na správném místě a do všeho, co se děje, je zpočátku zatažený vlastně úplnou náhodou, aniž by si to sám přál. A to jen díky situace v bance, kde si omylem vymění kufr s Mlokem. Konec prvního filmu navíc Jacoba ukazuje v trošku jiném světle, jak si splnil sen a také jak mu do něj nečekaně zasáhne jedna čarodějka. A tak je nám jasné, že ho nejspíš uvidíme v dalším pokračování, což samozřejmě pro nás je plus, protože nás ta postava bavila. Vlastně tento bod asi nechci označit za něco vyloženě negativního. Rozhodně to není důvod, kvůli kterému Fantastická zvířata neuspěla. Spíš se tím snažím říct, že tahounem kouzelnického filmu je Mudla. A to bych asi nečekal. Pro mě je ale Jacob tady, Mlok s Grindelwaldem a Brumbálem někde tady, no a zbytek klesá dolů, až tam, kde nevidíte mou ruku na kameře. Prostě mi přijde, že je něco špatně, když v takovém příběhu je postava, která to celé táhne, zrovna Mudla. Kontroverze kolem Johnnyho Deppa. Tohle samozřejmě v žádném případě není do velké míry chyba samotných tvůrců, i když podíl na tom samozřejmě mají. Ale je evidentní, že přeobsazení Grindelwalda prostě tomu příběhu a prodejím následným, nebo respektive návštěvnosti kin, vůbec neprospělo. A to nejen proto, že Mikkelsen prostě asi neměl takové charisma, jaké se povedlo mít Deppovi, neříkám, že by stvárnil Grindelwalda vyloženě špatně, a taky zvykat si na novou verzi je vždycky prostě blbý, když je to uprostřed nějaký série. Ale hlavní problém je to, jakým způsobem byl Depp odejít z tohoto projektu. Většina fanoušků prostě za ním stála už v době, kdy bylo oznámeno, že ve Fantastických zvířatech končí. A to ještě celá ta situace nebyla vyřešena. Nicméně se ukázalo, že v téhleté kontroverzi rozhodně není Depp úplně 100% na vině. Pokud se nemýlím, tak i soud prokázal, že tomu tak nebylo, že byl vlastně ve výsledku odstraněn z filmu neprávem, ale to se všechno ukázalo až v době, kdy Depp už dávno nebyl Grindelwaldem. A tím pádem dost lidí zanevřelo na třetí pokračování ještě předtím, než ho vůbec měli šanci vidět a věřím, že i tohle zahýbalo čísly, která se nakonec dostavila do kina. Přebrumbálováno. Nevím, jestli je to jenom můj pocit, ale to, jak často řešíme Brumbálovy životní strasti a prostě problémy, mě tak trochu vadilo. Jak už jsem říkal, já prostě od série Fantastická zvířata čekal něco úplně jiného, stejně jako si to myslím o spoustě dalších fanoušků. Častokrát ale dostáváme záběry na Brumbála, který přemýšlí nad svou dávnou láskou Grindelwaldem, potom nad jejich krevním paktem, který se taky tak nějak zjevil out of nowhere, a ještě do toho tam máme tu teorii o tom, že Credence je nějaký ztracený snad Aberfortův syn, mimochodem Aberfort, který se také zjeví v tomhletom příběhu, najednou vypadá, jako by byli strašní kamoši s Brumbálem nebo s Albusem, ne že by se srdce rivně objímali a smáli se každé hovadině, ale prostě na to, v čím si měli procházet v tu dobu, kdy se děje příběh, samozřejmě mluvím o okolnostech smrti jejich sestry, tak to zase zdaleka nepůsobí tak, jak původní děj působit měl, nebo jak to bylo alespoň nastíněno v 7. knize Harryho Pottera. Vzpomenul jsem tu i Credence, který je vlastně takovou tou napůl zápornou, napůl kladnou postavou, ale je podle mě úplně zbytečný, aby tam byla nějaká ta dějová linka s tím, že je Brumbál. Je to prostě strašně dlouhé. Tohle si myslím, že je možná jeden z největších problémů Fantastických zvířat. Asi se to za mě netýká úplně toho prvního filmu. Ten za mě má spoustu dobrých dějových momentů, zvratů a ten posun je tak nějak jako plynulý.
Na začátku sledujeme Loka, který má nějaký cíl, zamotá se s Jacobem, do toho je na pozadí ten děj s Credencem a prostě s tím městem jako takovým, government vlastně v USA, ten kouzelnický. Spousta věcí je nám představeno, popsáno dobře a celkem to ocípá. Jenomže v druhém a třetím filmu se jako dohromady nic nestane. Vemte si, že třetí díl je vlastně dvouhodinové čekání na volbu nejhlavnějšího hlavouna, jestli si to dobře pamatuju ten název té funkce. A v tom mezičase se jako skoro nic neděje. Nebo já z toho filmu prostě mám do dneška takový pocit. Si pamatuju, že na začátku umřelo krásné zvířátko a na konci to zvířátko očarované mělo vybrat Grindelwalda, ale oni přivedli to hezké, dobré, živé zvířátko a to vybralo správně. To je vlastně všechno, co jsem si z toho třetího dílu odnesl a to asi není úplně dobrý, že? Vemte si, že v druhém díle řešíme skoro celou dobu původ nějakých postav a přitom ten děj jako to nějak moc neposouvá. Ve výsledku se to ukáže jako skoro lichá informace. Je to dlouhé, vlastně vám to nic nepřináší. Pro ten hlavní děj, který někam směřuje, spousta těch věcí vůbec není důležitých, což tak bylo i v původních knihách a filmech, ale tam to většinou spělo k tomu, že k nějakým postavám jste si tvořili nějaký vztah. Tady je to častokrát tak, že ta postava pak prostě zmizí. Zkrátka to nenaplnilo očekávání. To je ten hlavní důvod, proč si myslím, že Fantastická zvířata neuspěla. Lidi od toho prostě čekali hodně a bylo to tak i v mém případě. To by ale nemusel být až tak zásadní problém, já si myslím, že je to tak, jak říkám já, že prostě od toho lidi čekali něco úplně jiného. Na první dobrou si myslím, že byli všichni rádi, že se tam nějakým způsobem objeví Brumbál, občas Bradavice, má tam vyvrcholit ten souboj Grindelwalda s Brumbálem, ale pro boha, jmenuje se to Fantastická zvířata a o nich to v podstatě není. Tohle byl můj pohled na to, proč si myslím, že Fantastická zvířata neuspěla. Samozřejmě věřím, že spousta z vás si ty filmy užila a já vlastně taky. Já vůbec tímhle videem nechci říct, že ty filmy jsou strašné, nedá se na ně dívat a v životě si je nepouštějte. To vůbec neříkám. A úplně chápu, že může být někdo, komu se líbí třeba víc než původní zpracování Harryho Pottera. A dobře pro vás. Uvidíme, co s námi udělá seriál Harryho Pottera, který oznámený je, a nejspíš bychom se ho nakonec dočkat měli. Skeptický k tomu zatím nechci být, jsem zvědavý na casting, jsem zvědavý na spoustu věcí, jakým způsobem to uchopí, možná abychom si někdy mohli dát nějaký takovýhle talk i o tomhle. Já každopádně doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, dejte mi určitě palec nahoru, dejte odběr kanálu Cage Dragon, abychom ho dotáhli ke těm 100 000 odběratelů, to by bylo pro mě jako úžasný splněný sen. Jednou už jsem na YouTube 100 000 odběratelů dosáhl, ale s tímhle projektem by to pro mě byla další srdcová záležitost. Teď už se s vámi můžu jenom rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího videa na kanále Cage Dragon.